OK, takže čau, vítám vás u dnešního videa a dneska to je Brawl Stars a máme mega opening. Koukejte se, mám jako nový, mám druhý účet, takhle mám mega opening. Takže si koukneme, kolik máme. To je docela dost, takže jdeme na to. Tak první tady máme, já bych otevřel první boxy. Takže tady máme box, počkáme, tak. Z prvního nic. A jdeme další. OK, lidi, co by tam mohlo být? Zase nic, nevadí. Máme to ještě hodně před sebou. To tady. Zase nic, ty jo. To je normálně skoro smůla, ne? Já se srandu. OK, takže tady zase opět nic. Tady box. Opět nic. A pak tady máme poslední box. Opět nic. Takže jdeme na big boxy. První big box, dvojka. Svítí to, takže co to bude za brawlera? El Primo, no tak to nic. Ale hnedka z prvního sedm. OK, trojka, tak tam už asi nic ne. Ale dobrý, 9 na El Primo. Mega box na foto. Jednička, tak to bylo slabý. Další big box. Dvojka, opět nic, lidi, vyberu gemy. Big box. Dvojka, opět nic, lidi, to je strašná smůla. Big box, dvojka, opět nic. Tady 50 coinů vyzvedneme. Ovlak, takže to bychom mohli něco dostat. Yes, je tam něco. OK, Jackie. To není špatný. Beru 20 gemů, mám 40 gemů, lidi. Tedy. Trojka, nic. Snad z toho nepadlo jenom 2 brawleři. Dvojka, yes. Bonus item, 200 token doublerů. Ve 25 bychom mohli dát, asi budu hrát hodně Jackie. Pak big box. Trojka, nic, to je škoda. Pak tady máme další. Zase nic, lidi, tak to už není možné. Poslední big box a opět nic, takže teď tady máme 3 megaboxy. Jdeme se kouknout ještě na šance, nějaký skiny tady máme nový. Podíváme se opět na šance a trošku se zvedli na mítiku. OK, tak aspoň si OK, takže první megabox. Je tam 6 lidi, je tam 6. 12krát čeli, 14krát baví, 15krát El Primo, 34krát Bull, 54 typujte lidi, podle mě to bude, já si myslím, že to bude něco z rarek. OK, Daryl, to je super, to je pecka. To hodně hraju na starém, teda na novém, teda na starém, no. Tak pojďte další 6. A 6 je tam, lidi. 14 na Daryla, 20 na Jackie, 22 na Shelly, 29 El Primo, 32 Bull a pojďte legendou. OK, pokon, dobrá legenda. Lidi, a poslední megabox. Pojď, tam něco padne, bum. 7. Prosím. 4. Lidi, tam by něco mělo padnout, myslím. 24krát Poko. 40 na Shelly a není tam nic, 42 Colt a máme tam 43 Jackie, tak to bylo docela slabý z toho openingu, ale nebylo to zase tak špatný. Takže tady si odklikáme brawlery El Primo, Poco, Daryl a Jackie. Asi nejvíc jsem rád za Jackie, pak Daryla, pak El Prima a Poka. Já si bych řekl, že hodně dobrý, takže 38 pohárků, to si vůbec myslím, že není špatný, na to, že jsem toho začal hrát včera. Přepneme si na starý účet, 16 000. Jo, tak tady už jedu jiný bomby. Se podívejte, jako Spike, Gale, Crow. A
takhle hodně start power. Tady když si to dáte jako na power, tak tady mám hodně lidí na maxu a tady ty všechny, až myslím, že podsaď, ještě dolů, ještě, až podsaď, počkat, až odsaď, až mi upgrade všechny nahoru. Takže taky bych řekl, že dobrá věc. OK, takže jestli se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr, sdílejte to určitě a budu rád, brácha bude v popisku, takže OK. Tak já bych se s vámi rozloučil, ještě vám ukážu můj účet. OK, takže snad tam něco, já už jsem zvyklý. OK, takže tady to je můj účet. Teďka jsem to nahrával dlouho, protože jsem dostal ty questy. Takže možná ještě vyjde jedno videjko, myslím si, že aspoň z toho jednoho megaboxu takhle to našetřím, tohle celý ten trofej do megaboxu určitě našetřím. Takže bychom mohli dát takových 20 odběratelů a v tom případě 20 lajků. OK, takže jestli se vám video líbilo, tak to sdílejte a čau.